Takže ahoj, můj úkol na následující 3 měsíce je způsob delegování neboli zadávání úkolů mým podřízením. Dávám si za cíl zadávat úkoly konkrétní, termínované, s jasně definovanou zodpovědností. Vždy si budu tyto úkoly zaznamenávat, budu následně provádět jejich kontrolu, plnění a vždy budu dávat zpětnou vazbu dotyčnímu člověkovi, který úkol měl plnit. Všechno.